Můžete odebírat můj druhý kanál Mateusek ČZ. A to je vše. Užijte si video. Takže, čau, já jsem Mateusek ČZ a jdu hrát jednu hru, kterou jsem viděl teda na Dčku, jak víte, nějaký děti. No, můj malý brácha se koukal na Dčko, a to nemám rád Dčko, jo. No a tam jsem spodřel tu hru a mě zajímá, já jsem se koukal na YouTube, jestli to nikdo nehraje a někdo. No tak jsem si řekl, že vám to ukážu, jak to vypadá, já to nehraju, takže to hraju poprvé. Je nějaká mince. Takže máme jít. Otec ti domluvil svatbu. Takže asi do Paříže. No. To je nudná docela hra. Teda, já bych to teda nehrál, to je strašný. To jen takhle chodíš a ten kůň ani vypadá realisticky. Proč ten kůň má 2 nohy? Co je jako to srdíčko nahoře? To jsou jako životy? A spacem? Hustý. Chci někoho zabít. Pardon za ten zvuk, ale já mám hlad docela na večeře, já to je jedno. Můžeme jít? Kudy mám jít? Je mince. No tak asi tam tu je. Mince. A teda v informacích jsem zapomněl říct to, že že už jsem přestal natáčet hovadiny, jak byl třeba ten unboxing na ten Off the Wall, anebo ten ta malá kolekce, což byla fakticky hovadina, takže jako pardon, ale hovadiny. Kralevic předvídá nebezpečí. Vejdi do místního kostela a raději si ho ulož. Hele, ten je hustý nějaký kněz a zkusím jít do toho kostela. Čeká nějak ulož. Ikona štítu slouží k uložení hry. Takže to Na svých cestách, nedej bože upadl do dluhu. Probereš se na místě, kde jsi z hru uložil naposledy. Hra byla uložena. To je dobrý. A mě to nebaví. Já jsem se sekl. Já nemůžu jít pryč. Jsem sekl. Jsem pohl. Mně to nejde. Tak už to musíme ukončit. Tak se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr a čau. A hlavně jsem přestal hrát, za první mě to nebavilo, za druhý se to seklo. Takže čau.